Kde máme ostrovy spásy a nám tady hrozí zase spoura. Kde to máme, ty ostrovy? To je tohle, že jo? To je úžasný. Člověk sdílí nebo provincii s jinýma frakcema a oni takhle. Oni se mu takhle odvděčují. Jak je to s pojmenováváním? Můžeš si pojmenovat regiment, pokud nemáš. Předpokládám, že ještě nemáš. Takže si vyber. Oslňová Alariel. Co já u tebe mám? Mám orla, mám obří... jo, tady. Dva kopijníci jsou akorát zabraný, sestry jsou zabraný a tahle jízda je zabraná. Jinak všechno je dostupný. Hrdiny nepojmenovávám, ani šlechtice. A dostupný je ještě celá tahle armáda, kde jsou jezdci, lučišníci, námořní stráž, kopijníci, nájezdníci s luky. Takže si vyber, co chceš. Napiš si pro ně, řekni si pro ně jméno a je to tvoje. Máme docela dost střelců. Pěchota je tady taková zabitá. Chracenské bílé lvy. Vyšší síla magických rezerv. Jsem možná chtěl trošku to jí taky nějakým způsobem boostnout. Ty bys mohl být pán jízdy, hele. To je to pro stříbrné helmy? OK, alivianské nájezdíky, stříbrné helmy. Tak jo. V tom případě ale... mě se nechce moc válčit tady teda. Light of Avalon. Co kdybychom teda s naší hlavní armádou jeli sem a s naší touhle armádou? Se nelíbí ten fakt, že tady máme tyhle ty parchanty. Elysia. To nechci upgradeovat. Chci? Nechci. Nepotřebuju úplně. Můžu něco jiného? Myslím, že můžu tady. Výborně. Já bych potřeboval trošku větší příjem za kolo taky. V tom případě budu muset někoho dobít, ale... Tady hrozí spoura, nebo bude příští kolo spoura. Takže... Obřad jsem zase zapomněl. To by mohli ale vyřešit moji... to by mohli vyřešit moji spojenci zde. Námořní stráž, zabab, vyvolení z vody. OK. Jo, oni na mě hnedka zautočili, OK. Proti tomuhle bychom, oni mají zkušený. Ale ten hrdina, to... Toho hrdinu nedáme. To je... je marné. Oslnivá Alariel. Tak, Orel kukačka, jo? No, tak jo, no. Takže... Dominik...
Tak ještě dáme tohle z to. A pojmenujeme to kukačka. A námořní stráž. Když to bylo vyvolení z vody, OK. Tak. Je to vaše, pánové. Je to vaše. S tebou bych se mohl vydat vstříc spouře. S tebou bych se mohl vydat vstříc dobývání nových tady sídel. OK, ty na... Na vraky dvou lodí. OK. Poplatek si pozveš jednu. Tady je tajbouské vení, ne? Setting sail. Že jo? Že tam budou skejvení. Tak, s tebou musíme jít na, jet na jich, nebo plout na jich, tady jsou poklady nějaký. Je docela dost pokladů. Se bude hodit? Tak, tohle nechci. A to je všechno. Tady máme poklad. Jo. Ne. Tohle. Zkušenost jednotek pro sestry z Avelornu. Úroveň hrdiny při naverbování. Vliv za kolo, náklady na stavbu, minus 15% pro všechny budovy, veřejný pořádek plus všechny. To je docela dobrý, akorát jsem to prokoučoval. Lehce náklady na verbování, to je čistě pro určitý typ jednotek, to teďka nějak asi nic. Imunní vůči přirozeným ztrátám všechna vojska, to je dobrý, na to nesmím zapomenout. Plus se neposkornění. Ale to je dobrý, to sakra to dáme. Provést obřad. To potřebujeme, to je levný, trvá to dlouho, vyčistí to ty zamořené oblasti. OK. A nějaký pocit, že budeme už u toho, u rituálu blízko, takže... Exuatl zahájil rituál. My bychom mohli na někoho poslat armádu, my máme totiž docela přebytek. Peněz. Of Loremaster Talarian. He informs me the first ritual to save Ulthuan is all but ready. And only a few more way fragments are required. Jo, ještě dvě kola a budeme moct provést rituálek. Tak, tady nás čeká teda dobývání asi, uvidíme, jak to tam budou opravovat nebo nebudou. Tady ten pohyb skrz ty brány, to je fakt katastrofa. Pomalý to je, hrozný. Můžeme pojmenovat lukostřelce. Rychlé šípy, jasně. A víš, že můžeš. Si tě napíšu. Rychlé šípy. Jo, počkej. Já se tady chci vylodit, teda upřímně, abych se podíval. Lov pokladů. Při prohledávání rozvalin válkou zničeného města nacházíš v ústí jeskyně tajný vstup do podsvětního moře mezerou ve skále. Se opatrně protáhneš dovnitř. Ocitáš se na břehu, kde se z hlubin ozývá zlověstná ozvěna. Bojuj s mořskou nesvůdou, prohledej jeskyně. Kámen štěstí? Ne. Nic moc. Ty musíš jít ještě dál. OK. A ty máš teda lučišníky. Jsou nepojmenovaní, že jo? Jasný. Rychlé šípy. Jo, to nechci. A... Co ještě můžeme? Zde můžeme, výborně. Zde můžeme toto.
Co tady ještě za budovy speciál? Kainovy jeskyně, tady není nic už speciál asi. Tady je to jasný, my tady budeme muset postavit tohle, strážní věž a královskou posádku, to je asi úplně jasný. Thor Dranil ale na druhou stranu by mohl obsahovat nějakou jinou budovu. Něco ekonomického pravděpodobně. Ale tohle co potřebujeme tady. Takže jo. Takže takhle. A my nejsme ve válce ale, že jo, s tím, s Nagarondem. Nejsme. My jsme museli vyhlásit válku. To mi úplně jako nechce ani. Jsou 14. My jsme čtvrtí. Zase jako proč? Nemusíme úplně investovat naše úspory. Nikdo nic nechce. Nikdo se s náma nebaví. Co Saférie? Saférie to se zlepšuje, ten náš. Tvá přítomnost tady je jako příchod velkého moru. Tak dík, no. Tak jo, tak já zase jdu, hele. Tak já zase jdu a myslím, že bychom mohli využít tohle na zlepšení vztahů. Protože Loterna potřebujeme na své straně. A možná těsně před válkou využijeme na zhoršení vztahů. Vliv. OK. Dobrý. Máme přebytky obyvatelstva, to je krásný. Vyhlášení války Karon Klan Rictus, vyhlášení války. Ty mi taky vyhlásili válku, nebo co? Ne, jejich nabídka, 1500 mírová smlouva. Hele, co takhle proti nabídka? Dáš mi 2500. To už je nižší. Dáš mi 2000. Ve střední. Odmítli. Škoda. Plavidla chaosu. Útočí po moři. Fušeřina. Příjmy ze všech budou v minus 10%. Aha, to je úžasný. To jsem potřeboval. Přechod přes tyhle brány je peklo. Pomalý strašně. Úplně neskutečně pomalý. A bude nás to stát. On to neopravuje, hele. Mé příkazy, mé rozkazy jsou rozumné. To je hezký od něj. My se můžeme usadit. Tak se usadíme, hele. Proč ne? Sice takový jako kolonie takhle úplně někde jako v dáli. Jako je experiment tohle asi. Uvidíme, jak... Nechci sakra... Já to snad postavím jenom, abych to měl možná. Ne, potřebuji prachy asi. Potřebujeme prachy. Dobrý. Ty příjmy jsou strašný. Za kolo. To mi nedovolí vybudovat třetí armádu. To mi dovolí tak maximálně dobudovat tu druhou armádu. A první ještě. Tam mi chybějí dvě jednotky. O co jsem přišel? Chceš to převyprávět, nebo se na to pak podíváš někdy ze záznamu? OK, výborně, můžeme udělat rituál. Zde je jedno sídlo, zde je druhý sídlo a třetí sídlo je zde. Tohle je cajk. Tohle je horší. OK.
Oh. Takže v momentě, kdy probíhá ten rituál, my máme náklady na udržování vojska minus 10%, což je 614 zlaťáků. Takže budeme mít nějakých 1819 zlaťáků do plusu. A co tam je ještě za bonusy? Veřejný pořádek zlepšený, globální verbování je rychlejší, což je super. Je to jenom okolo, není to jako o 50%, což je škoda. Kdyby to bylo o 50%, tak je to vlastně stejně rychlý jako normální, ale okolo jenom některé jednotky jsou stejně rychlý. Kapacita místního globálního, to je dobrý. My vlastně budeme moct narychlo třeba vybudovat nějakou další armádu. Já to zatím nebudu to, protože nejsme na pozicích. Tím pádem teda s tebou, holka, asi úplně nebudeme... přemýšlím, jestli si ten poklad nebo verbovat. Je, nebudeme verbovat, protože jsem v pochodovém sakryšu. Jsem si to říkal. Rozkvět života doplňuje bojovníkům trnitý štít. Ona má samý obraný. Ovlivňuje vlastní spojenecké jednotky v dosahu 200 metrů. Zbroj, obrana zblízka, kouzlo, faul, ochrana. Nazdar, nazdar, Vojto. Zdravím, zdravím. Tak si hlavně nic nezapomeň s sebou, co potřebuješ. Na legendy, jaký legendy, jaký auta, no co to je. Hello. Přístav. Přístav a tohle. A zde určitě tohle a... co je tohle? Jo, to jsou ty lvy, že jo. Chracéští lvy. V téhle provincii nemám žádný verbovací jednotky, nebo verbovací budovy, což tohle co by bylo fajn, ale to musím postavit tady. Ale někdy jindy asi. Zde by to chtělo stavit něco takového. No, a já si chci nechat místo asi, protože přebytek obyvatelstva za tři kola. Necháme si místo. Ale zde, co je tohle? O co v té hře jde? Doporučuji si podívat na Steam a přečíst si, o co v té hře jde. Je to strategie, fantasy strategie. Hraješ na velké mapě, musíš ovládnout svět, zabránit nepřátelským frakcím, aby ovládli svět. Konkrétně v téhle kampani jde o rituál, který musíš provést dřív než oni, nebo sérii rituálů. To máme, to nemáme, tohle postavíme, děkuji pěkně, nemáme to? Nestavil jsem to, paráda, to jsem potřeboval. Praha Holešovice výstaviště všechny auto, co málo kdy potkáš na cestě od roku 1918 až po současnost, doktore. Největší automobilová slavnost, co je k vidění včera. Mi to zabral. Ale my si zabereme to sídlo. Usedíme se. Což mi trošku teda rozhodí moje jednotky, ale to nevadí. A my nemáme žádný peníze. Ale zabral jsem aspoň tohle. Ježibába. Koblih dvojka. Víte, díky za follow. Hele. Ale to jsem úplně asi nechtěl. To jsem taky nechtěl. To můžu udělat tady. Hele. Co takhle, kdybys zabil ježibábu? Bys byl taky užitečný. Dík. Dík, kámo. Minus 20. A... nákaza minus 13, daně minus 4, minus 2, minus 1. Jo, o to asi přijdeme. To asi... Wow. Mazda Mundi to tady chrání, samotný Mazda Mundi.
Tak. Tady je poklad, tady je poklad. Tady jsou další dva poklad, ne, jeden, druhej. Tady se nám to zase trošku zresetovalo. Ej, řádí lehce nějaký hurikán. Dobrá, vydáme se tudy. 10 000, nice. Tady to teda dostavíme. Ještě, výbordelně. A s tebou budeme muset rychle spěchat. Já budu muset vzít těch 10 000, vezmeme to příští kolo. Asi ne úplně, uvidíme. Abych dobudoval pro něj armády, protože on pojede pak semhle do Tor Eliru, ne do Klenetyho oblouku a my zůstaneme tady. Jí taky budu muset dobudovat armády. A zkusíme rituál. Bude docela fajn. Teda radši bych se věnoval tady rozšiřování našeho území. Na mě dělá nájezd, to je jako fakt. Co to je? Karik řezáč, to je nějaký divný řezáč. Spojenci vytáhli proti vojsku, nice, takže jsme donutili, byl to Tyrion nebo Alastair? Alastair to byl, aby vytáhl proti vojsku. Ty bys se mohl přesunout sem a pravděpodobně vyhlásit válku jim, ale to mě docela teďka vadí. Tady brutálně zase spadne ta. Jak se tomu nadává? Poslušnost. Já to budu se ten rituál zvládnout s jednou armádou. Jak jsou tady na tom s obranou? Klenutý oblouk. Velice špatně. Teda, jo, no velice špatně. Klenutý oblouk je malý sídlo. Vy jste na tom s obranou velice špatně. Dobrý, no. No, když přijeme o klenutý oblouk, se asi nic neděje, ale... Co bychom naverbovali zde? Já cítím, že jedny lučišníky musíme odstranit. Mně se teda upřímně líbil ten dráček. Jezdectvo by se mi líbilo. Nevím, jestli máme úplně na draka čas, 3 kola. Stínoví válečníci. Střelecká pěchota, mistr přepadů. To je dobré. Tohle se mi líbí. A silnější jízda, ty Elirianští nájezdníci, to je jenom lehká jízda. Ale už jsme bez toho. Já nechci čekat 2 kola úplně asi. Takže vezmeme... Pět tisíc dostaneme, když to započneme, takže si budeme moc dovolit, tak to započneme, hele. The ritual is underway, my lord. Even working together, it will take your greatest adept some time to complete. Such is the ritual's power that the great vortex itself distorts under its pull. Be wary, though, for while the vortex is weakened, the forces of chaos will slip into this world. Ready your defenses, for they will... My tam máme ty brány vlastně. To dává smysl. Chtěl by to upgradeovat bránu. To dává smysl, ale to je ta... Jo, samozřejmě ta nejhůř upgradeovaná brána, kterou mám. Proti ním by to mohlo snad stačit. Já bych mohl požádat naše milé spojence o asistenci třeba.
Já vlastně nemám s nima spojenství, to je blbé. A on má druhou armádu zde. Mi neříkej, že ten Parchan se jde rozšiřovat sem, no jasně, on je ve válce se Saferí. Do prkínka, on mi to zabere celý, to není, ale to není dobrý, to není dobrý, to se mi nelíbí. To pak mý plány do budoucna velice trpí tímto. Přemýšlím teda co? Pěchota, jak jsme na tom s pěchotou? My máme nějaký, máme stromovce, máme dvě lehkou pěchotu my máme. Se budu muset zbavit nějakých těch jednotek, zase to trošku přeorganizovat tady. V čem je lepší? Síla zbraně. Bonus za čelní útok. Rychlost. Máme si draka. Stačí mi kukačka. Ne, já chci draka. Doktore, hodíš mi tam prosím stromovce jméno kořeny světů. Ať nám nezůstanou na ocetoví, že jo. Kde máme, tady máme. Kořeny světů. Mě něco připomíná. Neměl jsi náhodou kořeny světů za lesní elfy nebo něco takového? Korvoran 1. To mi nic neříká, ale... Kořeny světů. Tak, je to tvoje. Dobrá. Poklady. Nice. Okay. Musíme tě cvičit. Ale poklad. To je jedno už. Počkej, jo, ty nemáš to? OK. A ona udělala dva levely, tak to jo. Tak ti dáme železnou celá frakce produkce dalších. OK. Lehoulince a to je ty krásu, 1, 2, 3, 4. 5, další. 6, 7, what the hell? Ví někdo, asi, že tam nedosáhnu, ví někdo náhodou, jestli na vyšších obtížnostech ta umělá inteligence sbírá ty poklady, protože na normál na to kašle. Je to tvoje první pojmenování, OK. Když ti rypne kukačka, budeš si moc něco pojmenovat. Když bude místo... Když bude hodně volných regimentů, tak proč ne, ale proč ne, protože... Zase nemá cenu sušit to. Zbytečně pro někoho. Zbroj pro kopijníky, lučišníky, loteránské a loternské strážce moří. My máme docela dost, stále tvoří velkou část naší armády. Takže to vylepšíme. A jsem zvědav, co udělá tenhle, no, zautočí na tohle. Naše obrana bílých ras je šilvy, slušný, stráž brány, to nevím, co to je. Střelecká pěchota s kopím, OK. Lučišníci, stříbrné helmy se štíty a dva ty. Kolikže tam máme teda regimentů? 14, 16. To je stejný. Bude zajímavá bitva. Tady se bojuje, ale co se tady bojuje? Mě štve, že já musím bojovat rituál, ale ostatní si jaksi v klidu prostě rozšiřují své državy a svá území. Pořád jich je hodně volných. Já vím. A dělá nájezd. Zvěstí o smutečním chóru, jeden z tyranockých princů zmrzl při honu. Byl to přímý a oblíbený chlapík, který však proslul svými arrogantními a lehkovážnými výstřelky. Jeho smrt je pro tyranockou šlechtu, která stále žije z dávno minulé slávy strašlivou ztrátou. Král Fénixu a většina královna jsou samozřejmě pozváni na pohřeb a o formě jejich účasti se už čile diskutuje mezi dvořany. Zahrň tyranok chválou, měj projev na pohřbu. Velký vliv, ale náklady na udržování provozy.
Hele, my vozy nemáme, to je docela dobrý. Nezúčastnit se i... Budeme mít prv na pohřbu. My nemáme žádný vůz, takže... Sice nevím, jak jsme tam teda jeli, ale... To se teďka bude hodit. Navigating. 10 000. Across the waves. Hello. Sailing away. Jedno kolo, no to už nemá cenu, to už jsem tak nějak prokoučoval zase. Asi to teda upgradeneme ty brány. Teda aspoň tuhle upgradeovat nemůžu, protože na mě tady dělá nájezd a já hlavně nemám přebytek obyvatelstva, to je ten problém zásadní. My stále verbujeme, no. On zrušil nájezd, to je ti jedině... To je jedině dobře, ty parchante. Zbroj prorážející, livý plášť, lesní chodec, 90... Dáme 2 regimenty, naverbujeme a... Ještě jeden pařád ti naverbujeme a... Stříbrný helmy ti naverbujeme. Už je druhý kolo. Počkáme do příště. Počkáme do příště, tak. Na pohřeb jsem byl na kůkačce. A no, to je možný, jsme letěli. OK. Myslím, jestli se tady nějak objeví nájezdníci, ale pravděpodobně ne, to už by se tady asi zjevili. No, možná ne, oni se zjevují docela i později. Možná na nás utočí teďka v prvním rituálu pouze jedna armáda. Já jsem si to nepamatuju, jak to je ty rituály a nehledal jsem si to nikdy jako na takovýto tryhard hraní, jakože první rituál útočí jedna armáda o síle takové a makové, druhý rituál útočí 2 armády o takové síle, třetí rituál, to už jsou 4 armády a ne, já si nechám radši překvapit. No, zničili frakci. Tohle bude zajímavé, tohle bude hodně zajímavé,